Já už dám slovo Vrachovi. Ahoj, jsem Honza Šprášek a dneska vám chci něco povědět o mokování a o mokry, což je nástroj, který tady k tomu mokování slouží. Kdo testuje, to už jsme se ptali, ale neptali jsme se, kdo používá mokovací nástroj. Tak se prosím přihlaste. Tak je to tak 40, možná trochu méně procent. A kdo používá mokry, ten konkrétní, ještě méně. Tak to je super, tak to zbytku něco představím. Ale půjdu trochu teoreticky, protože studuju teoretickou školu, tak než začneme si ukázat nějaký konkrétní příklad, je třeba si říct, že prostě rozlišujeme několik typů testů a to rozlišování je dost individuální, ale existují tu určité typy a základní dělení může být na unit testy, integrační testy a akceptační testy. Co to znamená? Dneska v podstatě první přednáška byla převážně o těch akceptačních testech. To jsou ty testy, které by měly přijít kompletně na konci. Chcete otestovat, že vám funguje registrace a přidání do nějaké skupiny. Ale takový test vám toho moc neřekne. Neřekne vám, jestli váš kód náhodou třeba nespouští dotaz do té fáze zbytečně třikrát. Neřekne vám, neotestuje vám nějaký edge case, protože testuje hlavně to jako obecný. A proto existují takové detailnější testy a jsou to integrační testy a unit testy. Unit testy podle názvu anglického unit testují jednu jednotku, proto jsou to unit testy. Ta jedna jednotka je jedna třída, čistě teoreticky jedna metoda, jedna konkrétní funkce a nic jiného netestují. Potom existují integrační testy, které právě testují určité zapojení tady těch vašich tříd, třeba dvě třídy dohromady, máte vždycky nějakou závislost v té třídě, tak je otestují ty integrační testy. Napsal jsem sem ještě regresní testy, to je spíš takový obecný typ testů, to jsou testy, které většinou jsou na to, že testují, že máte něco špatně, uživatel vám to nahlásí a vy, aby se vám ta chyba neopakovala, tak uděláte regresní test. Ty většinou bývají integrační, protože právě testují tu funkcionalitu v nějakém zapojení. A mokovací objekty, nebo mokování, to se používá především u unit testů, integračních testů, a teď si řekneme o tom, jak. A ještě tady jednou teda zopakuju, ten integrační test testuje zejména tu kompozici těch objektů, jestli ty interfejsy sedí, jestli to spolupracuje, jestli když něco vyhodí výjimku, tak ta jiná třída na to umí adekvátně zareagovat, a testují v podstatě reálnou funkcionalitu. Oproti tomu unit testy netestují reálnou funkcionalitu jako celku, testují pouze tu funkcionalitu, která je implementována v té dané třídě. Hned si ukážeme příklady. A právě protože každá třída, každá servisa, každá nějaká naše jednotka, co programujeme, má většinou nějaké závislosti a ty nechceme testovat, tak ty závislosti musíme takzvaně namokovat, nafejkovat a používáme k tomu mokovací nástroje. Co je to mokovací objekt? Tak to je definice z Wikipedie, tak je to nějaký objekt, na kterém se snažíme nasimulovat chování nějakého simulace nebo nějaké napodobání nějakého chování a tu simulaci jako nějak kontrolujeme, máme nad ní moc. Teď si ukážeme příklady, z toho to snad bude jasný. Tak tady máme nějaký pěkný integrační test. Máme třídu SQL procesor, která, když na ní zavolám metodu proces a dám mi nějaký pseudo SQL string, tak ona mi ho nějak preprocesuje. No, všichni známe z DB, že ho hra na té závorky, tak mě to vymění za ty backticky a dokonce mi to umí tu tečku tam správně nahradit. To je krásný test, akorát ten SQL procesor potřebuje driver, protože ten driver určuje, jestli jsou to zpětný backticky, nebo jestli jsou to uvozovky v Postgre, že jo? Takže máme v SQL procesoru nějakou závislost. A napsat takový test není úplně jednoduché. Proč to není jednoduché? Protože potřebuji ten driver. A kde vezmu v tom testu ten driver? Vezmu ho na connection. A kde vezmu connection? Musím ji buď někde ručně vytvořit, nebo vytáhnout z nějakého DI kontejneru. Většinou ještě ta connection musí být připojená k databázi, protože dost často ty funkce, které tady toto řeší, tak potřebují nějakou tu instanci toho připojení. A celý ten integrační test, když vypadá takhle krásně, na první pole, začíná mít obrovskou složitost. A to řeší unit testy. Budu testovat pouze funkcionalitu třídy SQL procesor a vykašlu se na to, jestli ten driver funguje v tuto chvíli správně. To mě nezajímá. Unit testu mě zajímá pouze to, jestli funguje tak moje třída SQL procesor správně a tady funkcionalita to, že mečme ten text mezi těma hranatýma závorkama a driver to potom přehodí tak,
a zavolá driver, který by to měl přehodit, takže tam dá ty zpětné praktiky. Ale už netestuje, jestli to ten driver přehrazuje správně, protože si nadefinuju mock. Jak definuju mock? Použiju třídu mockery. Zavolám na mockery statickou funkci mock, předám mi string, v tomto případě PHP 5.5, použití i driveru, dá to tam ten namespace a název toho interfejsu. Mockery vytvoří vlastní instanci, která implementuje tady ten to rozhraní, proto to projde typehintem SQL procesoru. Normálně mu tam takhle pušnu dovnitř tu závislost, kterou jsem si teď vycucal z prstu. No a aby Mockery vědělo, co umí akceptovat a co může a co má vracet, tak řeknu shoot receive, měla by být na mě volána metoda, název metody je delimite, delimite s parametrama a.p a vrátím a.b, ale objektikovaný. To znamená, tady tu funkcionalitu driveru jsem si teď totálně vycucal z prstu. Ten driver dokonce to vůbec nemusí umět, ten reálný driver. Ale já říkám, že by takhle měl fungovat a testuju tu funkcionalitu v té třídy SQL procesoru. Je to jasný? Je, že? Tak, a Mockery. Mockery je knihovna, která umí tady to mockování. Normálně jinak stranete kompozorem. A teď jsem zapomněl, jak se vyslovuje ten borec, co mi napsal, tak to raději vyslovat nebudu. A v podstatě už to skoro ani není vyvíjená knihovna, protože všechno, co potřebuje, má. To je ve verzi 0.9. Ne, opravdu to není jak nete, ona opravdu všechno, co potřebujete, má. Jestli to samozřejmě v tom různý pokusy, kdy si všichni říkáte, je, mockovací knihovnou mít napsat za den, ale nebudu jmenovat český rybníček, ale Mockery to všechno má. Pojďme si projít, jak se Mockery používá. To znamená, zavolám statickou metodu mock, a jí tam předám buď interface, nebo ten název toho interfejsu, nebo předám klidně i název třídy, ono to vytvoří potomka, nebo rozšíří tu třídu a přidá tam ty mockovací schopnosti. Mockovací schopnosti přidávám tak, že volám, na tom mocku volám ty metody shoot něco a na závěr, až ty všechny testy doběhnou, tak zavolám mockery close. A Mockery Close udělá to, že zkontroluje, jestli všechny ty metody byly opravdu reálně zavolány. Čemu to je? Je to k tomu, že takhle si můžu otestovat tu funkcionalitu opravdu velmi podrobně. A nestane se mi, že se mi ta databáze nebo ta metoda delimit bude volat pětkrát místo jedenkrát. Má to výhody, má to nevýhody, dostaneme se k tomu. Takže Mockery, jak ty metody můžu nadefinovat? Zavolám na tom mockovacím objektu shoot receive, předám název té metody a potom tady takovým činováním můžu přidávat další detailnější specifikace, jak ta metoda může být volána. Pokud neřeknu, tak může být volána kolikrát chce, to znamená 0x a 6x. Ale můžu říct, tuto metodu, tvůj kód, smí zavolat pouze jednou. Můžu ji zavolat 2x, anebo times, kolikrát chceš. Můžu říct, ta metoda má být zavolána s nějakým parametrem foo. A nakonec řeknu, a má vrátit nějaký objekt, skalár, cokoliv, nebo může vyhodit výjimku. Nebo ji můžeš ještě stečit tomu původní implementaci. K tomu se dostanu. A argumenty. Můžu kontrolovat, s jakými argumenty je ta metoda volána. To kontroluji pomocí toho with a buď řeknu, buď tam předám jeden konkrétní argument, třeba jak je tady ta dvojka, to znamená očekávám na první pozici argumentu prostě skalár int 2. A nebo řeknu, očekávám tam úplně cokoliv, to řeknu pomocí toho Mockery edit. Pokud mám dva argumenty a záleží mě jenom na tom prvním argumentu, tak řeknu dvojka Mockery dvojtečka any. Dvojku budu vždycky mečovat přesně a any budu říkat, je mi jedno, co se tam předá. Nebo můžu říct, že tam předám closure, Mockery on, a ta closure sama rozhodne pomocí nějakých složitějších pravidel, jestli jsem ochoten tu hodnotu jako argumentu akceptovat, podle toho, jestli vrátím true nebo false. Je tady ještě taková zkratka, any of, třeba na nějaký ory a tak podobně. Nicméně pomocí Mockery on a té closure si můžete nadefinovat prakticky jakýkoliv akceptování toho argumentu. Dále potom definuju, co tady ta metoda na tom mockovacím objektu bude vracet. Mám tady metodu addReturn a ta bere jeden argument. To, co tam vezme, tak to vrátí. Pokud to odpovídá těm parametrům.
Můžu ale taky definovat něco složitějšího, co by měla vracet, třeba něco, co bude dynamický na tom, s jakým argumentem ta mockovací metoda bude zavolaná. To udělám tak, že použiju enteritum using, předám closure, jako argument dostanu, co ta mockovací metoda dostala, a vrátím něco, co si s tím rozmyslím udělat. Nebo nemusím vracet vůbec nic, a můžu zavolat enterou a vyhodit exceptionu. Normálně právě chci taky testovat, jestli můj kód umí reagovat na exceptiony, které může vyhodit ta závislost. Že? Tak proto tady můžu dát enterou a nset slouží k tomu, že můžu jakoby říct a nastavit nějakou property na tom mockovacím objektu. Obecně s těma property se moc nepracuje, protože když používáte nějaké třídy, které jsou v kompozici, tak většinou používáte metody, protože pracují přes nějaký definovaný interface. Unit test. Takže jsou docela dost důležitý, protože potřebujeme testovat tu minimální funkcionalitu, fakt tu nejpřesnější funkcionalitu. Nechceme jen vědět, že to funguje na jeden use case. A jsou užiteční, ale jsou to nějaké výjimky, kdy se unit testy nehodí. A včetně těch moků. To je jeden z případů, kdy je to prostě dotažený do absurdity. Je to dokonce můj kód, takže bych se za něj měl stydět. Toto je definování mockovacích objektů, které předávám nějaké třídě. A celé toto, a ještě tady mě chybí určitě pár řádků vytvoření těch mockovacích instancí, tak celé toto děláme jenom kvůli těm zeleným řádkům. Což je strašný. Teď jsme si říkali, já testovat je jednoduchý, všichni testujeme. A potom musím dělat toto. To je určitě špatně. A jak to řešit? Pokud toho musíte mnoho udělat, abyste mockovali, tak to nejjednodušší rozdělit tu třídu. Očividně ta třída, kterou jsem chtěl testovat, má příliš mnoho závislostí. Proto jsem musel vytvořit příliš mnoho mockovacích objektů. Asi zřejmě to není single responsible pattern. A jediné správné čisté řešení je to rozdělit. V chvíli, kdy mám třídu jednoduchou, má třeba jenom jednu závislost, tak mockovací objekt je mnohem jednodušší. A taky se tam to méně probíhá během toho cyklu toho volání té třídy, takže to musím méně testovat. A další otázky, které teď vyplynou při tom psaní těch čistých unit testů, které opravdu nejsou na ničem závislí. Co všechno bych měl mockovat? Je jasný, že skalární věci mockovat nemůžu. Je jasný, že mockovat pole v podstatě taky nemůžu. Nějaký sedl objekty, nějaký prostě stupidní objekty, které přidá jako třeba konfiguraci té třídy, už bych mockovat mohl. Ale řekněme, že dobře, tak toto mockovat nebudeme, protože jsou to taky ty nativní prvky jazyka. Ale potom mám entity, které v podstatě jsou stupidní. Jsou to jenom trochu hezčí přepravky na data. Jo? Je to stejný jak pole v podstatě entita, třeba v doktríně ještě víc, že? Než v některých jiných oraml. A takže záleží na té... Záleží na té čistotě, jak to vyžadujete, a já zase narazím jakoby určitý pragmatičnější přístup, takže třeba entity osobně nemockuju, protože jsou to prostě přepravky dat a jakoby jejich testovatelnost nebo jejich funkcionalita je testovaná jinde. A potom přichází na řadu teda ta modelová vrstva. Tady už hodně závisí na tom, jaký framework používáte a tak. A kdybyste chtěli vidět, tak to řeší na Extrasonu, tak se mě přijďte zeptat později. A řešením ještě nejtěžších problémů, když teda trošku povolíme ze svých nároků, je použít spíš integrační testy. Když mám něco složitějšího, tak použiju integrační test. Jenže integrační testy mají zase své pro a proti a mají nějaký své ale. A jsou docela těžký. A proč jsou těžký? Protože když už je potřebujete, tak většinou potřebujete databázy. To má samý v podstatě nevýhody. Tak jaký to jsou třeba. Musíte ji vytvořit vždycky v tom testu nějakou novou. Pokud chcete pouštět testy paralelně, tak si musíte buď řešit nějaký zamykání, anebo že pro každý test se vytváří unikátní databáze s unikátním jménem. Navíc můžete použít SQLite, ale když použít SQLite, tak to není úplně integrační test, protože vaše reálná databáze je Postgre a vy to testujete na SQLite, tak to byl Post, že jo. Čistě teoreticky vaše třída je nějaká, která stavuje nějaký data a závisí na nějakým API, jo, tak to jsou integrační testů, nejenom už potřebujete toho tolik, že to celý jako udělat je strašně složitý. A řešení tady toho je partial mocks, což jsou částečné mocky, které nemockujete jen určitou funkcionalitu, určitou necháte stejnou, jako byla.
Partial mocks tedy namokujete pouze nějakou funkcionalitu té vaší třídy a ostatní necháte, jak byla definovaná. Utvořím si jakoby mocks ve Sculptor Driveru a řeknu, že částečný, a to znamená v mocker je to, že dokud nedefinujete shoot receive s nějakým takovou metodou, tak se volá ta reálná implementace, která máte v té třídě. A v chvíli, kdy nadefinujeme nějakou metodu jako shoot receive, tak se volá ta namokovaná implementace. A teď je demo time a live coding, tak doufám, že to vyjde. Tak jo, náš kód bude, musel jsem si připravit nějaký kód, který budeme chtít otestovat. Ten kód bude služba, která bude z ČSFD API stahovat nějaký film a bude ho tady dávat do nějakých primitivních entit. Vidíte movie, žak? Jo, to nevidíte. Nechci, protože něco bude přepínat. Jsou to stupidní objekty, tady mám pole žánra, pole person groups, ty žánry mají pouze jméno, person groups jsou nějaký skupiny lidí, buď jsou to režiséři, nebo jsou to herci a tak podobně. Potom tady mám person, která má ještě property is persist, na té si budeme testovat, jestli by jakoby je to vytažený z databáze, anebo je to nově nafičovaná entita. A budeme testovat API, který vypadá takhle, prostě vrácený JSON. A ta implementace, kterou budeme testovat, TFS, Movie Downloader se to jmenuje. A Movie Downloader má jednu dependenci na Person Repository, ze který budeme vytahovat právě ty persony, které už ta naše aplikace zná z databáze. A potom tady máme metodu get, která bere Movie ID, sestaví URL, stáhne data, zkontroluje, jestli response is OK, není vyhodí exceptionu a ten response naparsuje. K tomu stahování používám kdyby URL. Tady vidíte implementaci těch metod, build URL normálně staví jenom ten string URL. Download data vytvoří sender URL, vytvoří request, na tom bychom případně mohli přidat nějaký API klíče, nějaký akceptování SSLK, nějaký ten certifikační soubor. A přes ten sender ten request odešleme. Pokud tedy je OK, což bylo tady nahoře, tak se zavolá potom metoda parseResponse, která si z toho responsu vytáhne response, no, takové divné názvosloví. Dostane tady ten JSON objekt a potom z toho vytváří ty entity. Jakým způsobem se tady zanořuje, docela primitivní kód to je. Až se to zanoří na parsování toho konkrétního personu, tady si šáhnu do persons repository, kde si vytáhnu ten záznam a pokud existuje, tak ho vrátím a pokud neexistuje, tak tady vytvořím novou entitu. Tento kód chceme otestovat. Tak jdem na to. Mám tady připravenou nějakou základní šablonu. Tady chceme testovat tu třídu Movie Downloader. A vidíte, že mi to svítí červeně, protože ta Movie Downloader právě potřebuje tu závislost na ten persons repository, kterou jako testech nikde nemáme, nebo bychom si museli jako vytvořit. A ještě já tady nějakou mám jaksi vytvořenou právě, která je strašně stupidní. Tady by byla normální přístup k databáze a tady ten jako reálný kód, který si můžete spustit, by používal tady tu implementaci, ale teď v testech tuto implementaci právě nechci použít, protože tato implementace by pracovala z databázy. Takže potřebuji tady... Asi mi to zmenšuje pořád. Potřebuji tady namokovat tu persons repository. Zavolám tedy statickou metodu mock a chci namokovat třídu persons repository a na té persons repository budu očekávat, že se mě zavolá metoda getByID a ta metoda bude očekávat, že se mě zavolá s nějakým konkrétním uživatelským ID. Tady to API mi vrací jako milion tady těch lidí, tak řekněme, že to naše API bude znát pouze tady toho prvního člověka. To znamená, pokud bude zavolána ta metoda tady s tím člověkem, tak vrátím nějakého konkrétního uživatele, kterého řekněme už budu mít do databázy.
já si teď skopíruji jakoby tady tu entitu, že už jako znám. Ano, pardon, já jsem tam překlepl. Tak, a tady vidíte, že budu vracet tu entitu. A ve všech ostatních případech, kdy bude tady to get by ID zavoláno, chci vracet nám, protože ta moje databáze, ta namokovaná databáze, vůbec o tom personovi nic neví. Když neuvedu with, to znamená, když nespecifikuju argumenty, tak mockery to prostě ignoruje a bere to, jakmile to menšine cokoliv. Takže tady chci vrátit, takže to ne. A teď už mi ten kód bude celkem fungovat. Hned to otestujeme. Možná. Jo, funguje to. Spustil se tady tento test, který v podstatě na začátku mém include autoloadu, namokoval jsem si tady tu jednu repozitory a tady ten movie downloader mi prostě s tou repozitory korektně pracoval. Kdybych tady řekl, že třeba tady to get by ID, tady s tím konkrétním ID se má volat dvakrát, twice, tak mi to hned zařve, protože se to reálně volá jen jednou. To je exception, která se vyhazuje při tom volání mockery close. Takže takhle definuju mockovací objekt. Tady správně by asi mělo být once, že víme, že se to má zavolat pouze jedno. Zelený test, otestovaná třída, všechny závislosti jsme předali. Jaký je problém? Zelená to neznamená, že žádný. Náš test totiž závisí na HTTP, pojedu ve vlaku a testy mě failujou. Někdo přidá na ČSFD k danému filmu chybějícího režiséra, protože zrovna stahujeme Game of Thrones, který se ještě pořád natáčí a testy mě začnou failovat. Přitom to vůbec neznamená, že jsem něco měl špatně. Naše třída totiž má skryté závislosti, které jsou ještě navíc na dotazech přes internet. A toto chceme otestovat taky a chceme to taky nějak vyřešit. Jak by se to mělo správně vyřešit? Podíváme se na implementaci té třídy. Tak úplně nejlepší by bylo, kdyby tady ten curl sender se přijímal jako přes konstruktor jako nějaká závislost a my tu závislost namokovali a potom zajistili, že v tom moku budu čekávat nějaký request na nějakou URL a potom vrátím nějaký kdyby response, kdyby curl response, který už bude mít ty konkrétní data. A toto teď dělat nebudu, ale je to asi to nejlepší řešení. Toto je první problém, co má tato implementace této třídy za problém. A druhý problém je to, že používáme špatnou knihovnu. A i kdybychom to chtěli takhle udělat, tak bychom potom narazili na problém, že ten response, jak si vytvořit ho ručně, není vůbec nic jednoduchého. Když se podíváme na ten response, který je v tom, kdyby curl, tak v konstruktoru on bere curl wrapper, ten nevím, kde bychom potom vzali v těch testech, to bychom zase museli si někde vycucat, a bere pole hlaviček. A to nejdůležitější, to, co má vracet, v té metodě getResponse, si ještě tahá zase z toho curlu. A toto mockovat a celý to dělat teď, to se nám nechce. Takže doporučuji obecně, vždycky, když vybíráte nějakou knihovnu, tak si zjistit, jestli umíte ji dopřed otestovat. Tomu se ještě potom dostanu, co byste mohli použít jiného místo, kde by curl response. Ale my jsme pořád té situaci, že máme tento kód a chceme ho otestovat. Nechceme přepisovat celou aplikaci, nechceme přidávat další závislosti, chceme to co nejméně změnit. Tak bohužel smutná zpráva je, že nějakou změnu musíme udělat, protože jinak bychom s tím nic neudělali. Ale já jsem si udělal dopředu a to je tady skrytá věc, že ta metoda je protected. Tak my právě uděláme parciální mock. Tady tu metodu, která stahuje data, tu celou přetížíme tím mockovacím objektem. Ale všechno ostatní bude fungovat jako normálně. Takže pojďme udělat parciální mock. Parciální mock se dělá tedy tak, že opět zavolám mockery mock, jako argument předám název té třídy, kterou chci parciálně namockovat, a jako druhý argument toho statické metody mock může předat pole argumentu, který se dají do konstruktoru, tak my do toho konstruktoru chceme pořád poslat tady do naší mockovací persons repository. No a teď teda, abychom s tou udělali parciální mock, tak zavoláme make partial.
Protože Mockery je psáno na čisté aplikace, tak by default nám odmítá mockovat protective metody. Takže si to povolíme speciálně schválně dlouhou metodou, kterou tam udělali. Já jsem si podělal, jak se jmenuje vůbec. Shoot allow mocking protective. A máme namokovaný objekt, který je partial mock. Když teď spustíme testy, tak to bude pořád fungovat. Možná. Ale bylo to zelený, jo. Takže i když jsem z toho teď dělal parciální mock, tak právě žádný shoot receive nemám na tom parciálním mocku definované, takže se používá ta výchozí implementace. A teď si na tom parciálním mocku předefinujeme tu metodu download data. Takže můj downloader should receive download data with to očekává tu URL, což je chesto.api.cz lomeno movie lomeno tady to děčko a mělo by to vrátit, mělo by to být zavoláno jednou. A mělo by to vrátit ten kdyby URL response. Teď jsme si před chvilou ukázali, že ho vytvořit není tak jednoduchý, tak si ho opět namokujeme. A teď si namokujeme ten response. Kdyby URL response, to je ono. A na tom responsu očekáváme, že bude zavoláno metoda is OK. Bude zavolána jednou a vrátí true. A bude zavolána potom ta metoda getResponse jednou a vrátí ten JSON, který chceme otestovat, že ho umíme zpracovat. Ten si teda musíme teď uložit někam do toho našeho testu. To je ten JSON. Tak. Tak teda do souboru vás měla naučit jiná přednáška, ne dnešní, ne moje. Teď by to všechno mělo fungovat, tak zkusíme to. A nic nefunguje. A typo. A už každý. Se mluvám, protože se mi ta konzola. Ještě no. A. Is OK neexistuje. Na to velký kdo. Aha. Děkuji. A už to máme zelený. Takže tady vidíte, že vám to přesně testuje, co ta vaše třída volá na těch svých závislostech. Vidíte, že stačí udělat takovou chybu i ve velikosti písmen a už vám to hned hřve. Což je samozřejmě dobře, protože od novýho nete máme všechno case sensitive. Že? Tak jo, to asi všechno z demo ukázky. A co jsem mohl říct? Jo, samozřejmě to běží celý rychlej, protože to nesáhá na HTTP, bude vám to fungovat i ve vlaku, a když někdo přidá toho herce nebo režiséra do toho API, tak vám to bude pořád fungovat. A... Takže si spustím znovu slidy, což už nám teď nefunguje. Tak. Recap. Tak. Vždycky použijte kompozice. Jakmile vás napadne třídy, bychom mohli od sebe dědit. Je to špatný, bude se to špatně testovat a bude vám to potom při testech dělat problémy. S tím souvisí použijte interfejsy. Interfejs je vždycky lepší než abstraktní třída, protože se to líp testuje. To musíte potom řešit tolik ty parciální mocky, a když to právě dobře dělíte na malý třídy, což je další rada, tak
tak je to úplně geniálně, napíšete jednoduchý unit testy. Dobře, vybírejte svoji knihovnu. A opravdu, někdy se toho potom dělá špatně a musíte dělat ty parciální moky. Kdyby ta knihovna byla dobře vybraná, tak jsem vůbec ten parciální mok, který přepisuje jednu konkrétní metodu, nemusel dělat. Já ani nemusel, ne? Jsem tak si namokoval stejně jako ten response. Jo, a to souvisí s tím, že právě jako nechci mokovat úplně ty obálky, které jako nosí jenom data, což je samozřejmě pravda. Jo. A ještě tady mám teda připravený prohlížeč, když se do něj dostanu. To druhý okno. A který knihovny byste mohli použít na HTTP? A nemají tam to problém. Tak Milo, možná znáte z Nete Community, zveřejnil svoji knihovnu Bitbank HTTP. Když se podíváte na konstruktor T3D response, tak vypadá přesně tak, co chceme. Má prostě dobře udělané ty závislosti. Code, HTTP, polehavíček, content, který chceme. A vůbec bychom nemuseli řešit ten kodel v rep, tak jsem řešil předtím. A ještě existuje jiná knihovna, která je o dost mocnější, to je Guzzle, takže asi Guzzle. A tam je to taky správně. Tady tu knihovnu asi použijte, když budete chtít dělat hlavně asynchronní HTTP requesty, ty jako v Bitbanku neuděláte. A píšte testy, to je úplně poslední jako recap, který jako určitě je dobrý říct. A ještě tady mám speciální jen tvrdík z Protip, co to jmenuje, který mi poradil. A když si nainstalujete do PHP Stormu jeden dobrý plugin, který se jmenuje, nevím, ale bude to, sledy vám zveřejním správný a bude, je to už jako nakomitovaný v Gitu, který zveřejní, tak ten plugin vám umožní definovat si, že to mockery mock, vrací instanci, zároveň mockery interface, ale zároveň, že vrací instanci, která má ty stejné metody jako ta třída, co definuje na tom první, na té první pozici. Takže vám to bude napovídat ten PHP Storm, ty metody, které budete mockovat, nebo právě jakoby partial mock, tak budete volat jakoby tu jejich reálnou implementaci. Tento plugin teda potom využijete taky určitě u dependency kontejneru, když voláte get by type. Tak, díky za pozornost, to je všechno, krásky. Tak od zvrchu, není nic opalcovanýho, tak všechno je to asi nedůležitý. Jaké je hlavní výhoda mockery oproti třeba mockistovi? No, nevím, mockisto se nikdy nepoužívá, ale jsem skeptický k českému rybníčkovi. Jenom by to potom doplní, já nepoužívám. Mockery je... Doplň. Mockery je mnohem lepší na mockování fileů, které se obecně mockují strašným debilním způsobem. Mockisto se s tím vůbec neporadí. A ještě něco tam bylo, ale to už jsem použil... A hlavně ty fajery, kdyby se někdo pracoval, tak mockista není dobrý nápad. To jsem se snažil říct tím, že to už fakt všechno umí. Ta knihovna toho umí hodně a dneska jsem vám rozhodně neřekl, co všechno umí. Má sice trošku jako špatnou dokumentaci, nevím, to je nejlepší, ale umí všechno. A to mě připomněl final metody. Final metody v podstatě se nedají dobře řešit. Jo, PHP bohužel se nedají dobře řešit. Mockery umí to, že udělá proxy nad tím objektem s těma final. Na druhou stranu potom to neprojde type intent, takže to je pořád jakoby řešení, které není řešení. Dobře, tak jo, jdeme na další otázku. Proč jsou partial mocky špatně? Já bych neřekl, že jsou úplně špatně. Spíš oni sami o sobě špatně nejsou. Spíš jako značí, že váš kód není úplně ideální. Ale to nemusí být nutně pravda, že jo? Správně, nemusí to být nutně pravda. Ale pokud máme říct nějaký obecný pravidla, tak je spíš pravděpodobný, že váš kód je špatně strukturovaný. Šlo by pomocí mockování na implementu celé Neto, nešlo. Nete má špatně strukturu některých objektů. Když už nemá final, jak kdysi mívalo. Proč vůbec mockery na místo, napíšem si velmi lehkou klasu, která celý ten důl, za který se mají stydět, nahradí. Ty si to namokuješ, že si tu třídu napíšeš, co mockery. Jo, protože mockery, to je přesně rozdíl mezi stub a mocks, mock object. Stuby jakoby
implementuju, jakoby dá se postrčit, ale nekontroluju to, že se to na ní zavolalo. Mokovací objektiv vám potom kontroluju, že byly korektně zavolány pomocí toho mockery close. To si můžeš taky implementovat. Tak jasný, ale potom už je ta očividná výhoda, proč je to jednodušší, protože to kratší a už to umí by default. Lze udělat pár šlmo od traity nebo abstraktní třídy. Abstraktní třídy ano, a jakoby ty traity, to je, ta otázka je trošku špatně položená, protože traity vždycky používáte v nějaké třídě, která musí potom projít nějakým jako třeba interfacem, ale... Napřímo se to nedá. Napřímo se to nedá. Nedá, takže tam bys... Jo, už jsem ho pochopil. Tak nedá. Ale jako, to je taky problém PHP, protože když tam používáte traity, tak jakoby oni nemůžou říct, že vyžadou nějaký interface, nebo že musí být implementovaný na nějakém interfaceu. To je rozdíl vyčiší VM, respektive toho hacku jejich, který ty traity trochu dělá jinak. Jak to tam otestuju traity? Až se do tří. Musíš mít někam jako použít. Tak jo, ještě nějaký... Super. Nějaký rozdíl mezi make partial a shoot differ missing? Ne. Je to úplně alias v tom kódu. Je to alias... Ale... Tato metoda je akorát jako je intuitivnější název pro shoot differ missing. Jo, to žádné... Není. Jakoby ty partial mocky lze ještě vytvářet trošku jinou syntaxi, já jsem jen neukazoval, myslím si, že je totiž horší. On zase myslí, že je lepší, tak si s ním nejde pivo, ale on řekne. No, prosím tě, nebude tam problém ještě s type hintingem, když vlastně si ty závislosti předávám přes tu konstruktor, tak já bych říkal v pozitivní. To ten mock object zvládne? Nebo... Ten, jo, ten mock object právě zvládne, že buď ten interface implementuje, anebo že tu třídu podědí a tudíž jakoby prochází. To doma o OLP patent, že? Takže to je trochu jinak. On tu třídu úplně odregistruje, co chce mukovat a udělá si vlastní novou se stejným názvem. To je implementační detail. A nejsem si tím úplně jistý, ale to... Jak chceš odregistruje? Tak mi to vždycky projde. Jak odregistruješ? No, to je právě problém, proč... To nelze řešit třeba ty final, že jsi nakdy si udělal extension do PHP. Když reálně opravdu extenduje, v případě final musí zajistit, aby se reálná třída nenačetla a ono si To byla ta extension učizny, že on uměl pomocí refaxa stranit final, ale šlo to stranit pouze tehdy, dokud ta třída nebyla načtená jakoby do toho runtime. Jo, špatný kód se v podstatě nedá testovat ani s mockery. Ještě nějaká dotazka? Je tam nějaký jednoduchý způsob, jak si definovat způsoby, jakým se vyhodnocuju, když dám should receive with nějaký parametry, tak jak se vyhodnocuje to matchování těch parametrů? Jo, to matchování, já se omlouvám, my se fakt ztratili ty lepší slidy, no. Prochází to normálně odhora. To znamená, jakmile to je... Teď on o přestávce zrovna říkal, že jako v routování to tak úplně přesně nefunguje, ale teď tak funguje, že to prochází od zhora. To znamená, pokud mám definovaný shoot receive a mám to definovaný bez argumentů a předám argument bez obvy v odvolání, tak to znamená bez definování, jaký argumenty to bere, tak to mačne hned tu první metodu. A pomocí těch once nebo times můžu definovat, kolikrát to má být volaný, jakmile už to bylo opravdu zavolaný 6x a potom mám definovaný znovu, že to má být volaný, ale už to bude vracet jinou hodnotu, tak se použije to další. Já jsem myslel spíš jako konkrétně to, kdy mi to mečne ten konkrétní řádek. Konkrétní problém, který my jsme řešili u mockisty, bylo, že máme prostě value object, entity nebo prostě něco, co jenom nese data. A tam se porovnává čistě na identitu. Což prostě znamenalo, že každý ten, když jsme museli tam mít callback, který to ověřoval, ten kód strašně narostl. Tak jestli tohle se tam dá nějak řešit, že prostě porovnává ty objekty, že se nadefinují. Tyhle třídy porovnávej tímhle. Se dám equals a ne. Já si pořád nechápu otázku. Jestli je tam někde ten argumented equals a nejenom same. Já myslím, že on nevýchozím dělá. Vychozím to dělá dvěma rovná se. Takže to dobře funguje. A na to je ten mockery on. No. Což je bohužel samozřejmě složitější. V podstatě můžeš si udělat vlastně nějaký takovýhle třídy jako to mockery on, který
nebo metody, ve kterých akorát vlastně vytvoříš ten mockery on callback. Jo. Jde mi o to, jestli to prostě jde nějak udělat, abych to furt dokola nemusel opisovat. Já říkám ti, akorát to v podstatě dá na jedno místo. Vytvoří si továrničku na ten mockery, který bude vytvářet to mockery on s tím stoklouženou. Bohužel jako... Jako mockery má interface, tam se dá jako spoustu jako matcherů a doimplementovat ručně. Jo. Že ono to jako dost jako skládatelný, no. Celý se skládá z takových kusů, že jo. Dobře, ještě nějaký dotaz? Už to mělo otagoval. Prosím? Už to mělo otagoval. A Bitbang na tento pár? Myslím, že ještě ne. Tak jo, tak já vám děkuji za pozornost.